Takže čau, ahoj, chtěl bych pozdravit všechny naše příznivce a fanoušky. Chtěli bychom se s vámi podělit o jeden malý příběh, který se týká dcery jednoho z našich členů. Jmenuji se Mia. Na svět jsem vykoukla o 2 měsíce dřív, než byl plánovaný termín porodu. Mé míry byly 1730 gramů a 38 cm. I když celé těhotenství probíhalo ukázkově, třetí den po porodu mi byla diagnostikována vrozená srdeční vada. Atrézie plicnice s defektem komorového septa. Ku podivu všech jsem se po narození adaptovala dobře a po měsíci jsem mohla jít domů. Pak jsem se dostala do péče dětského kardiocentra v Motole. Ve 4. a 10. měsíci jsem byla na operaci srdíčka a mezi tím na několika diagnostických katetrizacích. Přes těžký start do života, plný překážek, jsem zdravá a moje srdíčko pracuje jak má. A to jen díky těm nejlepším lékařům, kteří to se mnou nevzdali. A jelikož máme nějakou možnost, jak pomoct, tak jsme nechali vyrobit várku voných stromečků do auta ve tvaru srdíčka s heslem Pandu zachraň život. Tyto stromky budeme prodávat za 155 Kč, což má symbolizovat číslo na záchrannou službu. A kompletně celý výtěžek z těchto stromečků půjde na dětské kardiologické centrum v Praze Motol.